Tak vážení přátelé, velký zápasník zápasí s velkým žebříkem. A co s tím budeš dělat? Tak potřebuji to překlopit, ne? Překlápíme. No, držím. Dobré. Díky. Au. Heču. Tak jakože budu zápasit s žebříkem, jo? Ty mě natačíš? Ne, já fotím. Ty mě válíš, lepší. Co jdeš dělat, Radku? Tady to tam budu dělat. To? A co tam budeš dělat na tom? Nezadělávat ty díry. To je na nic. To bude pěkné. Fajné a pěkné. Ale teď je tam krásně. No. Tam by se mohli být autem nahoru, ne? A co to za kopec? Tam tež vede taková cesta, jak tady. Tak tam jedem. Kurma. To je ale daleko, to je tak na hodinu cesty. Se jede do Filachu a z Filachu se jede nahoru. A v tuhle dobu už by se dalo vyjet. A tam, vidíš, tam nahoru, to je k tomu. A zbytek se dojde pěšky. Někdy večer? Před zabalíme? No ty jsi řekl, že tam se tak nahoru bude pozdě? Tak víš, oni tam třeba sedí do 7, já nevím, aby jsme tam nepřijeli a nečekali hodinu než to. Já jim tam nedám 15 €. Co to děláš, ty no, nefočí. Já fotím. Jo, to bude krásné. To vypadá takové ještě. Klapka. To je strašné s tebou, mám piliny v očích. Tebe natočím, už budeš na záchodě. Už nebudeš moc bránit. Jdem? Já bych. Jo, zápon, ne? Do toho na